Praha, Masarykovo nádraží. Příští stanice Praha Holešovice, zastávka. Příští stanice Praha Podbaba. Příští stanice Praha Sedlec. Příští stanice Roztoky u Prahy. Příští stanice Roztoky Žalov. Příští stanice Úholičky. Příští stanice Řeš. Příští stanice Lipčice nad Vltavou, Letky. Příští stanice Lipčice nad Vltavou. Příští stanice Dolany nad Vltavou. Příští stanice Kralupy nad Vltavou.